Desítky seniorů z celé východočeské metropole dorazilo na další ročník sportovních her seniorů. Ten se tradičně uskutečnil ve fitparku mezi domy Harmonie 1 a Harmonie 2 na Moravském předměstí. Ani deštivé počasí nedokázalo aktivní seniory odradit. Doufám, že se brzy všichni zahřejeme, ty, kteří budou sportovat sportovními disciplínami, a ti ostatní buď tím fanděním, anebo tancem. Jsem ráda, že už tady mám slíbené dva tanečky, takže na to se moc těším. Organizátoři připravili pro seniory disciplíny jako malý bowling, ruské kuželky, střelba na branku nebo třeba elektronické šipky. Nejen sportovní disciplíny, ale především kontakt se svými vrstevníky je smyslem této akce. Kromě sportu byl připraven i kulturní program. Muzika, když spustí z vesela, každému hned náladu udělá. Nechybělo ani občerstvení. Akce se letos uskutečnila již po šesté a seniori opět potvrdili, že mohou být svým životním optimismem a neutuchající aktivitou pozitivním příkladem spoluobčanům i o dvě generace mladším.